pizza pro mě je hrozně takový vděčný a hezký formát jídla v tom, že je to jídlo pro všechny a je to jídlo, který jsou zvyklí lidi sdílet, nějak šerovat. To se mi na tom líbí. Naše podnikání není jenom o dobrém jídle, ale i o celkovém zážitku. Platba kartou Visa je standard, který zákazníci dnes očekávají a zlepšuje to i spokojenost s návštěvou naší pizzerie.